Chvilka muziky a potom další pozvánky. A plánovaný rozhovor. To se to povolá málo. Musíte to nám nasadit. Tak. Dobrý, už. Hlavo dolů. Nasadit to druhý. Máme to celý den. Jdu tam, dobrý. Kde je příští Schumacher? Tak, přepnout. Dobrý. Táhnout. Dobrý. Přepni si tu. Na povolení. Povolit. Dobrý, síndat. No, to je útok na nejlepší čas. Naopak to máš, ne? Dobře? No. Dobře. Pozvednout denku na zemi. Tak. Přepnout, utáhnout. Složit zvedák. 1,16,75. A berete ho teda do týmu? Nebo?